Děkuji za slovo. Ještě jednou vás všechny zdravím a skutečně děkuji za tu příležitost zde být, přivítat vzácné hosty z mírového pochodu. Jsem skutečně velmi ráda, že jsem měla možnost být hostitelkou toho prvního mírového pochodu a jsem ráda, že se potkáváme i nyní, vidět to v trošku skromnějších podmínkách, ale děkuji organizátorům z české strany, že dokázali zajistit i tuto akci. Já se pokusím navázat na pana Tůmu, budu trošku asi emocionálnější v tom, co vím z akcí i parlamentářů proti jadernému zbrojení a za odzbrojení a jiných mírových akcí ve vztahu k použití jaderných zbraní, respektive k té humanitární hrozbě. Pak bych ráda řekla něco ve vztahu České republice a na závěr k těm akcím parlamentářů proti jadernému zbrojení. K použití jaderných zbraní dělal velkou kampaň Červený kříž a červený půlměsíc. Ta vrcholila v roce 2017 a Červený kříž upozorňoval i ve vztahu zase k OSN na to, co trošku zbylo i v tom filmu. Prostě při použití jaderné zbraně by nevyhrál nikdo. Humanitární katastrofa, kterou by použitá jaderná zbraň způsobila, by znamenala skutečně 100 miliony životů, 100 tisíce životů a nebyla by zvládnutelná zdravotnickými systémy, prostě ve vztahu s lidským bytostem a samozřejmě ani k životnímu prostředí a všemu dalšímu. Prostě byl by to velký problém. Pan Tůma už vzpomněl to, že ve Švýcarsku výzkum, mi napověste tu zkratku, společnosti, která ten výzkum dělala, uvádí, že nám zbývají pouze 2 minuty na těch světových hodin atomových věců. 2 minuty do toho, kdy skutečně se může něco stát. A jsou to Rusové, kteří mají přísloví, že když je někde zbraní moc, začnou dřív nebo později střílet sami. A to musíme vědět. Byla zde krásná konference, kterou tam organizovala Jana Jedličková, zase jako za pražskou vizi a zase ve spolupráci s PNND, kde byl promítán film, teď mi připomněte ten název. Muž, který zachránil svět, ano, byla o něm řeč. Ano, tak nějak se to jmenovalo. Muž, který zachránil svět, kde byl zpracován příběh, situace, kdy jeden z ruských důstojníků, kteří měli, ovládali v podstatě jaderné zbraně Ruska, jenom díky své nějaké intuici a statečnosti prostě nepotvrdil to, co mu celý ten systém říkal, že má odpálit ruské jaderné zbraně, protože Rusko má být, nebo Sovětský svaz tehdy, má být napadeno. To napadení signalizovali radary, protože tam byly nějaké mraky, nějaké uskupení mraků. To je prostě šílené, to je fakt šílené. A teď si představte, že dneska to máme všechno pod počítači. Tam může dojít k heknutí, může dojít k selhání, může dojít, jak už jsme viděli ve filmu, k tomu, že se změní nějaký společenský systém, prostě politická konstelace v těch zemích a skutečně
by bylo zlé. Parlamentáři proti jadernému zbrojení za ozbrojení PNND, já to budu zkracovat, tak se velmi, velmi aktivně snaží, aby upozorňovali na tyto nebezpečí, aby jsou to jednotlivci průřezem politických stran. V mnoha parlamentech světa, je tam asi 150 zemí, je to tak? Zase skutečně od Japonska přes Indii, Bangladeš, přes evropské země, po Kanadu, nevím, Kostariku, další. A ti byli iniciátory rezolucí a iniciátory jednání, které přijala Meziparlamentní unie, které přijala i OBSE, tedy Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě. A tyto rezoluce, kromě vyjádření skutečně vůle a snahy o tom, aby došlo k zákazu jaderných zbraní, aby se eliminovalo riziko jaderného konfliktu nebo použití jaderných zbraní, tak jdou tou úplně nejjednodušší cestou a okamžitě použitelnou cestou, a to je vyhlášení závazku, přihlášení se k závazku nepoužití jaderné zbraně jako první. A další závazek je snížení reakčních dob u jaderných zbraní. To je to nejmenší, co lze udělat, a lze udělat okamžitě. Ale říkám, PNND se skutečně snaží, aby se společnost domluvila. Ještě a v téhle chvíli běží jedna z velmi, velmi zajímavých akcí, kde PNND upozorňuje na to, a my jsme dneska bavíme se také o chudobě, o tom, jak pomoci světu i jinak, tak PNND upozorňuje, že už zase samotná existence a modernizace jsou veliké, veliké náklady. Spočítali 1 trilion dolarů, které v průběhu 10 let jdou do modernizace jaderných zbraní. My jsme na té poslední konferenci, která byla také ještě v Senátu, měli zástupkyni Velké Británie, která uváděla astronomická čísla, která musí Velká Británie dát do toho, aby modernizovala jaderné zbraně. A PNND rozvinulo akci Move the Nuclear Weapons Money. V podstatě nejde o nic, zase je to velmi jednoduchá věc, prostě tady tyto obrovské částky přepočítávají, říkají, co by za ně mohlo být jiného. A kromě toho, že by se odstranil hlad na celé planetě, tak by za to mohla být spousta dalších věcí. Tyto akce běží, mají pokračovat i v letošním roce v New Yorku. Já to zde říkám proto, že je potřeba spojit síly a určitě organizace proti válce a za nenásilí, myslím si, že může velmi silně jako z toho občanského pohledu na občanském principu všechny tyto akce podpořit. Já jsem přesvědčená o tom, že jenom když skutečně se propojí, když ta síť bude vznikat skutečně od občanů přes parlamenty, tak není možné, abychom toho úspěchu nedosáhli. Věřím tomu, že se tak stane i v České republice dřív nebo později, protože musím říct, že mě velmi a velmi mrzí a velmi trápí, že Česká republika byla uváděna, měla ten index míru
my to tady trošku prezentujeme, nebo je nám to prezentováno jako bezpečnost té země, že jsme byli na šestém místě bezpečnosti, jako nejbezpečnější země, ale zase při té konferenci o Bertě von Suttner zde byli hosté zase z celého světa a tam dámy, které se zabývají a byly z toho institutu, který vytváří index míru, který počítá index míru, tak upozorňovali na to, že Česká republika se, zaprvé, že není pravda, že je to jakoby bezpečí na ulicích, já to teď trošku bagatelizuju, ale že je to skutečně vnímání míru a vstřícnost tomu mírovému životu nebo k té atmosféře a tam se bohužel Česká republika propadla na 10. místo. Proč? Protože se jakoby tady ta společnost nebo ten obecný diskurs trošku jakoby militarizuje. My v parlamentu slyšíme, posloucháme, že musíme dát 2% hrubého domácího produktu na zbrojení, protože je to náš mezinárodní závazek v rámci NATO. Ano, já nespochybňuji mezinárodní závazky, v žádném případě. Ale je otázka, jestli to musí být 2%, jestli to musí být teď hned. A když už, tak kam to bude směřováno. Jestli to musí být skutečně do nákupu a teď hned, já nevím, amerických vrtulníků nebo něčeho podobného. O penězích do vědy, s bídou se domáháme toho, aby tam bylo 1% HDP. Stejně tak do zdravotnictví je jinak, ale do třeba kultury nebo sportu. Myslím si, že bychom měli začít přemýšlet trošku jinak a já jsem vděčná PNND, že otevřeli tu kampaň za počítání toho, kam ty peníze jsou směřovány. K tomu řeknu ještě jedno číslo, které právě bylo také z té konference v loňském roce PNND, která se uskutečnila zde v Praze. $1 na mírové kampaně, na podporu míru, znamenají ušetření $60 na zbrojení, na prostě ty věci týkajících se válečných konfliktů. Myslím si, že by to měla být jednoduchá matematika. A za Českou republiku bych řekla ještě tolik, že byl to Barack Obama, který v roce 2009 vyhlásil vizi světa bez jaderných zbraní se zde v Praze. A já jsem přesvědčena o tom, že tohle jeho poselství, tuhle jeho vizi máme povinnost my zde v České republice naplňovat. A já věřím tomu, že dřív nebo později to naplníme. A děkuji tady Daně, děkuji společnosti proti válce a zvané nenásilí. Děkuji vám všem, kteří jste přišli a zajímáte se, že k tomu přispíváte nemalou měrou. Děkuji.